11.7.2018. Takže dobré odpoledne. Vítám vás na jednání dnešního zastupitelstva. Zapisovatel teda paní má dovolenou, takže navrhujete se někde? Nikdo se nenavrhujete, jo? Takže to spadne na mě. Takže zápis projdu já, navrhová komise ve složení paní Mustafa Fanbáča, ověřovatelé paní Četlová, pan Pejzak. Na program bych navrhla dodatek číslo 1 ke smlouvě o dílo s firmou Behos, schválení zhotovitele poptávkového řízení na herní prvky dětských hřišť, smlouva o dílo na herní prvky dětských hřišť, žádost o poskytnutí neinvestiční dotace skupinový vodovod Moravskoslezská, veřejnoprávní smlouva na neinvestiční dotaci pro skupinový vodovod Moravskoslezská, veřejnoprávní smlouva na neinvestiční dotaci pro SDH Staré město, rozpočtové opatření obce, obecně závazná vyhláška číslo 2 z roku 2018 a navrhla bych doplnit program o záměr na pronájem části pozemku v Petrušově. A závěr. Souhlasíte s navrženým programem, kdo je pro? Všichni? Takže prvním bodem je dodatek číslo 1 ke smlouvě o dílo s firmou Behos. Minule jsme už dodatek schvalovali a... prosím? Jo, ten dobrý, já si jenom počítám. Kdy vlastně dodatek řeší čas plnění, to znamená prodloužení termínu na dodělání školicí místnosti, je to vlastně hlavně kvůli vyměně krytiny na hasičské věži. A druhým bude mít cena o dílo, kdy vlastně vznikly nějaké více náklady, které jsem tady minule trochu vysvětlovala a je teda potřeba schválit i tady navýšení ceny oproti původní smlouvě o dílo. Takže termín prodloužení jsme minule se shodli na 25.7. To myslím, že snad s tím někdo problém nemá. Například teda ta navýšení ceny, říkala jsem minule, že vlastně pan Kolkop, to znamená stavební dozor, jednal ještě se stavby vedoucím a cenu upravovali. Takže posílala jsem vám výsledek, na základě čeho se dohodli a vy jste se tam všimli, že vlastně ta navýšení té ceny je celkem o 153 661,80 bez daně. Je to zase, když to zhrnu, tak je tam samozřejmě ta hasicí věž, tak jedna krytina, protože je více než se původně než bylo v rozpočtu, a potom teda ta velká úprava o ty zhnilý tři kusy trávy, které se tam musí vyměnit a tím pádem vlastně tam se připojí na tesaře, aby vlastně ty práci udělal a tam se to prodloužilo. Tak to pak tam byl, jsem vám říkala minule, ten strop, který tam vlastně měl být zpevněný, nebyl, se dodělával zateplení a pak tam byla ještě úprava podlahy, ale myslím, že ta podlaha tam vycházela. To bylo nejnižší dostatečně. Tak, takže ta potom, ano, ta potom by vyšla jako by lepší. Takže říkám, rozdíly jsou, jak jsem vám teda říkala, navýšení by teda proti původní ceně bylo o těch 153 661,80 haléřů. Bez DPH. Jednak ještě doplním, je tady pan Beriak, jednatel firmy Behos, takže pokud byste nějaké otázky, ještě dotazy měli, tak klidně se ptejte, určitě by vám vysvětlil podrobnosti. Takže k dodatku, jestli tak nikdo nemáte, k dodatku číslo 1 ke smlouvě můžu dát schválit? Jo, takže souhlasíte s dodatkem číslo 1 ke smlouvě, jak jsem říkal, prodloužení termínu a navýšení ceny o tento rozdíl, který jsem vám teda posílal, který jste se mohli dívat, kdo je pro. Zeptám, no. Jako to opravdu stihnete? Stihnete. Do konce týdne bude hotový ten vchod a do konce další týdne mít hotovo z velké většiny věž, s tím, že do toho 25. bude směrem řešení ve kontaktě vchodu. Takže by to potom bylo úplně teda čistý. Vlastně bude to úplně čistý teda. Říkal mě včera pan Horán, že vlastně dneska už je uklizeli v místnosti, že tam je to vlastně víceméně by bylo už naklizené, jsou tam už i stoly a židle dovezené teda, takže jako, začíná se to. Takže abych to neobočoval zbytečně, kdo teda je, kdo je pro, schválit dodatek číslo 1 ke smlouvě. Všichni. Tak dalším
Nebo další bych jenom chtěla říct, jsme schvalovali, nebo jsme se bavili o tom, proběhlo to v červnu, korespondovali jsme právě o to vybavení té školící místnosti, takže jsem a potom posílala poslední úpravu, kdy vlastně jsme takové ty drobnosti tam proškrkali a nechali jsme tam jenom ty základní věci, jako stoly, židle, lednička, kuchyňská linka, to potom dopovíme, co tam ještě bylo, varná deska. Rolety tam nebyly předtím, rolety, plátno a držák na ten dataprojektor. Takže to vlastně, to nám udělalo nějakou částku 165 000, ale aby tam předtím kontrole těch více a méně prací, jsme projeli tyto zase zařadací předměty na rozpočet a zjistili jsme, že vlastně některé ty předměty byly vlastně přihozeny do toho zařizovacích předmětů. Takže vlastně i tato částka, která byla původně těch 165 700, se snížila na částku 102 266 korun bez daně a byla tam hlavně ta kuchyňská linka, ta byla v rozpočtu, takže ta je v rozpočtu v původní fakturaci nebo v původní smlouvě a potom pár nějakých drobných předmětů, nevyslovený nebo dřez tam byl, dřez, páková baterie k tomu a osavač pár. Takže podle jsme z toho taky ještě vyhodili. Takže ti říkám, tím pádem se částka snížila a to potom teda by vám řekla zase paní Antová v rozpočtovém opatření, jak by se to potom promítlo do rozpočtu, aby jsme to taky potom byli schopni zaplatit. A nakonec my stejně vlastně tam budeme dávat jenom tyhle peníze, ale si tam musíme vlastně koupit i ty ostatní ty drobné předměty, které jsme vyškrkali, takže to ještě do mě to tam dopadne, nebo dnes tím až tak spíkat. Takže tolik. Teďka možná bych vás požádala o ty stoly, že byste řekli, jak jste včera mě volal hlavně sekretář. Jo, sekretář, já jsem stoly, takže já vstupně pozdravím, dámy a pánové. My jsme sem dodávali stoly v původním rozpočtu, v původní nabídce byly stoly ve dřevě, design dřeva hruška. Mamután, který nám dodával tyhle ty stoly, paní při zadávání do výroby udělala chybu v čísle a místo v dřevě dodali v bílé barvě. Já jsem to včera reklamoval, Mamután nám nabídl, že buď to samozřejmě desky vymění, ale z rentu jsou namontovány, tak nabídl slevu, protože ty desky by jinak nepoužili. Takže nabídli slevu, tu slevu jsem sem přeposlal, to je nějakých 6700, pokud se pamatuju bez DPA, zhruba 8500, teď dávám to přesně zdaní, což dělá nějakých 800 Kč na stůl. No, 740 zdaní. Takže teď jde o to, jestli vy chcete nechat tam tu bílý desky, nebo je chcete prostě vymít za to, co bylo původně nabízené. Dá to chyba Mamutanu, oni se k tomu staví, takže v případě, že to opravdu budete vymít, že to vymění. Ale jde to na vás. Kolik je cena? Kolik je cena toho stolu? Mám 9,5 tisíce. Já mám 4 tisíce, 790. 9 bez DPA a 4 zdaní. To je bez zdaní. Prosím? V té hrušce, ano, v té hrušce. A ta sleva bez daně je 612 korun na kus, takže by to bylo 4 tisíce, asi 200 necelých metrů. Já chci říct, že ty desky mají vysoce kvalitní povrchovou úpravu, takže nemusíte se bát, jakékoliv poškození jsou v bílé barvě. Je to čistě designová záležitost, tu výsost to více posvětlí. Je to pravda, že vlastně je to takový světlejší, hezky, no. K tomu jsou židle ve světle šedé barvě, takže to vypadá pěkně, jako oni vypadá. A ta místnost je vlastně taky vylečená bílým, protože tam jsou okna pouze na sever a na východ. Takže tam chybí ty okna z toho jihu, které by to vlastně prosvětovali pořádně tu místnost. Takže řekněte, myslíte, chtít teda slevu, anebo nechat ty bílý, teda chtít ty desky za stejnou cenu, anebo teda chtít slevu a necháme si bílý stůl. To mě bílý chodí. Jak říká? Můžu? Určitě. Já bych byl pro to nechat. A já tu slevu vzít. Dobře. No jo, z toho bílá barva. Já jsem tam dneska bílý se podíval, je to poměrně jako dobře zhledu a všechno. Jak říkal, je to ta výsnost je víc světla, je to víc
Až se k tomu všem vyšlete, tak to taky ona ta deska, ona, jak jste objednával tu rušení, ona byla taky taková, jakoby dřevala takovou dosvětlu, no, taková světlejší. Tak, no, tak ale jako, to... vypadá to dobře, že jo, jako, není to tak jakoby strašný. Je to takový nezvyklý spíš, tak bych to říkal. Nějaký bus nebo někdy, nevím, něco? Ne. Já bych tam i nedával, ale vy říkáte, že to má nějakou dobrou no, úpravu. No, to je zajímavou úpravu, která je vzice kvalitní. No, takže já jsem si říkal právě, že to třeba kdyby po školici, by se třeba tam šmrchlo čá, no, to je velmi dobře učistit. No, tak, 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 to jsme strach okrát. Jak dlouho na to je záruka? Je, záruka. Jestli roste tady, to nevím, můžu to zjistit. Standardně zákonem je dáno války, ale jestli tam je podložena to, aby to zákona. Není to pravda, že je 2 roky ze zákona pro právnickou osobu. Půl roku. Ale tak je ve smlouvě nějaká další doba. Jestli vám dají 2 roky, jo, ale jako jinak, pokud je nemáte na papíře, tak jako není to ve smlouvě. Podle zaštovací předmětní jako na víc. Ale zjistím to. No. Zjistím, mám to pošlo. Takže teda souhlasíte s tím, že teda budeme platovat slavu a necháme si to historii. Jo, kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se držel? Tak paní Žikala se držela, co tak jsou pro. Takže tolik teda k vrku a k těm zařizovacím předmětům. A další teda, minule jsme naschválili nebo jsme měli čerstvě poslanou smlouvu na herní prvky na dětské hřiště, na školkové hřiště. Já jsem vás tady seznámila s odtávkým řízením, jak proběhlo, kdo... Děkuji za seznam. Koho vlastně teda dodal nejnižší cenu, ale zapomněla jsem to dát odschválit. Jsme prostě neodschválili, jsme zhotovit na těch dětských herních prvků na ty hřiště. Takže bych jenom zopakovala, že vlastně poptávky řízení byly osloveny 3 firmy, pouze 2 podaly nabídku. Jednou z nich byl pan František Smyka při Vítice, částku 600 426 korun a druhý byla firma Pruha Kserho z Brna 617 342 korun. Takže bych navrhovala schválit na toho pana Smítku za tuto částku 600 426 korun. Kdo je pro? Všichni. Druhým teda potom je na schválení smlouva o dílo s panem Smítkou. Posílala jsem vám vlastně už to minulý zastupitelstvo. On mě teda potom, jak jsem říkala minule, poslal potom poštou, včetně toho, té přílohy nacenění těch jednotlivých prvků, takže to se vám posílala taky minule, takže to jste si mohli se s námi. A v si se můžu zeptat na něco v té smlouvě, jestli bychom mohli teda schválit. Pokud ne, tak jenom jsem tam našla takovou drobnost, kdy mu tam chybělo jedno slovo v článku 7, v bodě 4, kdy měl především objednatel připravit místo realizaci, aby možné řádně a včas provést montážní práce. Myslím si, že aby bylo možné řádně a včas provést montážní práce, tak mi to tam případně dopíšu rukou, protože on už ty smlouvy nám poslal pečetěný a podepsaný od něj. Takže jsou od něj podepsané. A pak jsem si říkala, že vlastně ještě v článku 11, bod 2, tam se odvolává právě na záruční doby podle odstavce 4. Ale odstavec 4 říká, právě objednatele z odpovědnosti zavadit není dotčeného právo na náhradu škody a o zárukách mluví bod 6. Zhotovitel poskytuje na dílo za podmínek uvedených předávacím protokolu záruku na, a teďka vypisuje všechno, na jak dlouho to je, tak si myslím, že tady patří ta 6 a ne 4. Chybka taky taková drobná, jenom teda. A pak bych to teda doplnila jenom doložkou, že smlouva byla schválena naše zastupitelstva. Ne, to by tam teď dneska mělo být. To ještě někdo na to zapomíná. Takže jestli teda nikdo nemá nic k této smlouvě, tak by dal hlasovat o souhlasu s těma dle drobnýma úpravama. Kdo je pro? Všichni, děkuji. Potom teda máme, že
žádost o poskytnutí neinvestiční dotace skupinou Jivodovo, to je to, co jsme se bavili minule, že by se udělala ještě výměna vodovodního řádu, řadu od čísla popisné 126 po číslo popisné 92 ve Starém městě. A jedná se o neinvestiční dotaci, kterou by realizoval skupinový vodovod, ale my bychom si museli tu realizaci zaplatit. Minule jsme skončili u toho, že nebudeme dát peníze skupinovým vodovodu na majetek, který potom zůstane v jeho vlastnictví. Mluvila jsem s paní ředitelkou Lata, říkala vlastně, když se jedná o neinvestiční akci a my si platíme realizaci, tak ten majetek zůstává nám. Nezůstává majetkem skupinovým vodovodu. Muselo by to být investiční a pak už jsme dali příspěvek na majetek, který by teda byl. Ale tohle je investiční, takže to opravdu nebude oprava toho majetku. Takže jestli vám to už taky jasný, jestli to prosím souhlasíte, takže souhlasíte s tím, že schválíme žádost o poskytnutí neinvestiční dotace pro skupinový vodovod Moravskoslezská v částce 691 126 korun celých 35 haléřů na výměnu vodovodu od čísla popisného 126 po čísla popisného 99 ve Starém městě. Kdo je pro? Všichni, děkuji. A potom teda to stejný, schválit veřejnoprávní smlouvu, na základě které ty peníze skupinového vodovodu poskytneme. Tu myslím, že to jste měli už taky milé poslano, že to už máte. Takže souhlasíte, kdo je pro veřejnoprávní smlouvu poskytnutí dotace pro skupinový vodovod, kdo je pro? Všichni, děkuji. Potom další veřejnoprávní smlouva o poskytnutí neinvestiční dotace pro sbor dobrovolných hasičů ve Starém městě. Kdy minule jsme schválili, že poskytneme zde Staré město částku 70 tisíc na úhradu nákladu na oslavy 140 let založení SDH Staré město. Takže minule jsme schválili žádost, dneska bychom měli schválit veřejnoprávní smlouvu. Má někdo připomínky k té smlouvě? Připojí to teda více městnosti, nebo stejný. Kdo je souhlasí s touto smlouvou, kdo je pro? Všichni. A dalším bodem, které je rozpočtové opatření obce, bych poprosila paní Antonu, aby se znamenala. Takže na již řečené doplňuji, že je potřeba v kapitole hasiči doplnit rozpočet o prostředky na vybavení drobným hmotným dlouhodobým majetkem, to jsou ty věci na 3 000, v částce 85 tisíc. Dále materiálové vybavení v částce 40 tisíc, to je vlastně by rozpočítané to do vybavení, no, včetně DPH, to jsou částky. Dále na investiční dotaci SDH, ty jste schvalovali smlouvu 70 tisíc a na investici po všech dopočtech a předpokladech za nějaké revize, dále samozřejmě si už stavební dozor navýšení o 50 tisíc. A tudíž v součtu je to 245 tisíc, které bychom teď vzali z účtu. A jenom chci doplnit, že v momentě, kdyby jsme dostali podmínkám a obdrželi dotaci, ta má být ve výši 952 tisíc, k tomu 250 tisíc máme přislíbeno od kraje, by tyto prostředky se zase potom vracely na účet, protože zatím jsme všechno kryli z rozpočtu obce. Jo? A už loni poskytlo město Moravská třeba 200 tisíc, ty už jsme zapojovali do loni do rozpočtu. Tak jenom abyste věděli, jak tam jsou ty finance. Takže kdo souhlasí s rozpočtovým opatřením obce číslo 7, mám den, kde je vás? Všichni. Dalším bodem je obecně závazná vyhláška o nočním klidu. Poslala jsem taky, jedná se vlastně o stanovení doby nočního klidu, která je od 22 hodin do 6 hodin do rána, ale s výjimečných případech se může tento noční klid porušit. Jedná se o noc z 31. prosince na 1. ledna z důvodu konání oslav příchodu nového roku a dobu nočního klidu se vymezuje od 3 do 6 hodin a to v následujících případech. V noci z 30. dubna na 1. května z důvodu konání tradiční akce pálení čarodějnic a teďka, kvůli tomu to hlavně spalujeme, z noci z 28. července na 29. července 2018 z důvodu konání výjimečné akce oslavy 140 let založení sboru dobrovolných hasičů obce Staré město. Takže a tohle musíme po našem schválení vyvěsit okamžitě na úřední desku a aby vlastně s tím byli seznámeni všichni občané a mohli se případně zařídit podle toho.
Takže pokud souhlasíte s touto obecně závaznou vyhláškou číslo 2 z roku 2018 o nočním klidu, kdo je pro? Všichni děkuji. A teďka bod, co jsem tam přidala, já se vám to teda trošku nachutnu, abyste viděli, o co se jedná. Jedná se o to, že vlastníci chaty v Petrušově si požádali o pronájem části obecního pozemku, která sousedí s jejich chatou. Soused má pozemek již pronajat a oni by chtěli vlastně pokračovat, protože ten prostor tam užívají, starají se o něj tak, aby ho měli prostě legálně, než na základě žádné smlouvy pronajatý, by ho tam na černé užívali. Je teda potřeba schválit záměr na pronájem části pozemku 39/69 a výměře přibližně 75 metrů čtverečních. Já si teda myslím, že si předali, ale mají to v žádosti napsané. Mají napsané přibližně 75 metrů. Prosím? Není tam nějaká cesta přes to? Ne, to už úplně sousedí s lesem. Přijezd jenom ze spodu, tady to bylo vidět, že tam je. Proto jsou já menší, abyste viděli, trošku co se orientovali, že to prostě takhle je. Takže souhlasíte se záměrem na pronájem části pozemku číslo 39/69 o výměře přibližně 75 metrů čtverečních v katastrálním území Petrušov, kdo je pro? Všichni. A toť je na dnešní zastupitelstvo všechno teda. Nedala jsem tam jen diskuzi. Kdo něco chcete, někomu neupírám, že by si mohl říct. Takže, jestli tak vám děkuji za dnešní účast. Jo, pan učitel, pan Mlček, prosím. Pročítal jsem všechny zápisy z roku 2011. To z toho důvodu, že paní Řezničková řekla, že informovala členy zastupitelstva, tím pádem občany, o tom, že byla projektová dokumentace o odvodnění z Bytova projednána se zastupitelstvem. Projektová dokumentace? Ano. No, tak vám to teda vysvětlím. V roce 2011 únoru pan Konečný požádal, aby byla zpracována projektová dokumentace na odvodnění z Bytova. V březnu v roce 2011 paní Řezničková na zastupitelstvu řekla, že se přihlásilo 5 účastníků tohoto řízení. Dále, když jsem to pročítal a tak dále, a šel jsem až do konce roku, nikde jsem nenašel zmínku o tom, že by ta projektová dokumentace se projednávala. Můžete tomu říkat návrh na projektovou dokumentaci nebo návrh na odvodnění z Bytova, tak jsem tam nikde nenašel zmínku o tom, že by se o tom jednal na zastupitelstvu. Proto žádám paní Řezničkovou, aby do příštího zastupitelstva donesla zápis, kde se projednávalo odvodnění z Bytova v roce 2011 na návrh pana Konečního. No, jestli jsi to nenašel, tak ho asi nenajdu já, když se to podrobně pročítal. Ještě jednou. Pokud jsi to nenašel, tak ho určitě nenajdu ani já, když jsi to pročítal podrobně zápisy. Ale vy jste tvrdila při tom, jak tady byl poslední sezení s projektantem, který řekl, že vám v dubnu poslali návrh na nebo projekt na odvodnění z Bytova a vy jste řekla, že jste to zastupitelům řekla. Tak na to teda chci od vás jasnou odpověď. Řekla jste to zastupitelům, nebo neřekla jste to? Pane Mlčo, to jsem řekla v roku 2011, si opravdu nepamatuji. Vy jste řekla až později, až letos, je to dejme tomu minulý rok, nebo dále, když se znovu projednával odvodnění z Bytova a ten projektant nebo zástupce té projektové kanceláře řekl, že už vám to poslali v roce 2011 v dubnu. Fakt jako... A vy jste na to odpověděla, se mi zdá, že nevím, jestli se ptal někdo, ale ptal jsem se já, a vy jste řekla, ne, já jsem to zastupitelům řekla. Fakt jako opravdu
Jestli jsem neřekla, nevím, jestli jsem řekla, nevím, fakt vám tady to dneska neřeknu. Protože vy jsem tam zápisu, co se vám hodí a co se vám nehodí. Ale takže aspoň do příštího zastupitelstva doneste zápis, kde jste informovala zastupitelstvo o... Ale já vám to říkám, jestli jste nenašel, tak já ho asi nenajdu taky. Takže jste to nepovědět. No tak pravděpodobně, já nevím, jako, já vám to fakt nejsem schopná říct, říkám vám, neřeknu ani ano, ani ne, já nevím. To opravdu nevím, nezlobte se na mě, nevím. Ale nevím, co tím směřujete, když teďka vlastně projekt máme. A... Směřuji to k tomu to, tak, že byl jsem tady na našem zasedání, když projekta řekl, že už vám to dala v roce 2011 a zastupitelé z minulého zastupitelství se divili, že ten projekt vidějí poprvé. Proto jsem se teda šel do těch zápisů a začal jsem to tak jako trochu studovat a až jsem si to tak přečetl všechno, tak vám říkám, jaká je skutečnost. To znamená, že pokud vy jste neinformovala zastupitele, takže vy jste porušila zákon a kvůli vám teda v tom případě se zakázalo pohřbívání, protože už v té době mohlo být odvodnění zbytova a nemuselo být zakázané pohřbívání. Takže veškerá vina v tomto případě, teda pokud to nedokážete, tak padá na vaši hlavu. Jiný vysvětlení nemám teda. Oni jsou takové vysvětlili to tak jako, jsou vysvětlaté. Jinak teda, protože nemám, nebo jako řečo, nebudu poslouchat záznamy, to znamená, že záznam to třeba může být, tak tím se můžete hrát, můžete hrát záznam a říct si, že jste to říkala a neopatření se to nedostalo do zápisu. To znamená, teď už záleží na vás, jak se bude hájit, jestli teda kvůli komu bylo zastaveno pohřbívání na řízení. Já se tam zastupitelů, jako máte jakoby důvod řešit, ne, potahovat, jestli se... Já se tam zastupitelů. Ale já se jich tam. Kdy se řeší intenzivní hřbitov? Co tady já jsem? Od roku 2000, myslím, že 11, no. Tak se intenzivně řeší jenom hřbitov. No, úplně si myslím, že to je teda nějaký 4 roky dozadu. Tak, no, co vlastně jsme teda takhle, jednak jsme teda řešili, že tam se nesmí pohřbívat, že tam je ta voda, která vlastně ty vrhu stýká, ale jak to říkáte vy, tak jsme to vlastně řešili tenkrát taky nějaký projektanti, ale já mám dojem, že jsme to potom probírali. Já si myslím, že ten zákaz pohřbívání byl vydaný někdy. Teďka v tomhle hlavně obdobě. Řádově 4 roky dozadu. Ne, to není tak dlouho. No, to nebude. 2 roky maximálně. Nebo 3. No, v poslední období jste to řešila s docentem, jak on se jmenuje, tam se dělali ty samolienty. Hrabal. Jo, s tím jenom. No, ten taky nedoporučoval vlastně, že to bylo jenom víc těch. No, ale k tomu dnes tomu nemuselo to jít základní. Kdyby se v té době, kdyby se informovala členy zastupitelstva KPT, tak proč teda teď najednou se ptáte zastupitelů, jestli se kolem toho má jednat nebo ne? Já jsem vás požádal, přineste do příštího zastupitelstva zprávu o tom, že se to projednává s zastupitelstvem. A když to nebude, tak co? Tak může být taky podáno trestní oznámení na vás, za zneužití pravomoci. Že jste zadržali informace. No, to je tak úžasný tady. A je to vyřešené. On za tady byl, paní Čitová taky. Myslíte, že jsem takhle vám zadržal informace, že jste nevěděli? Nic. Tenkrát byly pracovní schůzky. Přesně tak. Pokud to nebylo něco schvalované, tak opravdu jako... Jak to říkáte? Takhle, když se ptáte, teď si hned nespomenu. Jako nepohřbívá se od roku 2011? Ne, ne. To jsou roky. No, paní Dezničková zakázala pohřbívání, aniž to měla oprávnění. Pohřbívala se naposledy paní Bannerová. A pak o té doby se nepohřbívá. A je pravda, že ten projekt byl
strčený do šuplíku v dubnu 2011, to paní starostka strčila do šuplíku a protože pan Stoja spal to tady loni nebo kdy rozhrábl, tak jsme se o tom dověděli, že je projekt hotový. Ale přesně tak. Ale já si, jsme se o tom bavili, že se vám ten projekt nezvímat, ale vy jste naprosto. Ale kdyby jsme se o tom bavili, tak jste nám to řekla na nějakém zastupitelstvu, že máš projekt na odvodnění. Vždyť se na tom, o tom odvodnění zbytová, bavilo pomalu každý druhý zastupitelstvo furt dokola. Dokonce je někde usnesení, a nevím, jestli to je z roku 2012, takový bych musela pohledat, že se mělo oslovit 5 projektantů, aby vyprojektovali odvodnění hřbitova, a neoslovil se nikdo, všechno to usnulo. Ale oslovil se, jako jo. No, ale nikde v zápise, ale nikde v zápise o tom nic není v zápise. Já si myslím, jak to říkala tady paní Čepilová, jako určitě jsem nic netajila a informovala jsem, ale jisto v zápise se to jako nedostalo, nevím, prostě opravdu říkám, teďka nevím, schopná nic říkat, ale nemám důvod zatajovat nějaké informace. Ale na, ale na zastupitelstvo jsi neřekla nikomu, že máš prostě projekt hotový. Nedonesla se na zastupitelstvo, teď se to mohlo už dávno tady tohle toto řešit a ne to nechávat prostě až. Až se zakráží. Já si myslím, že jsem tam bavili určitě, ale já říkám, ale jak to říkáte, jako jestli jste nenašel... Skutečně nechávají dělat teda projekt novej. Tady někde leží starý. Přesně ta novej. Já si myslím, že pan Stoja spal, tak já jsem vlastně taky jsme ho oslovovali, udělal to. On něco takového udělal, takže já jako nezapírám, ale... To je to v roce 2011, to znamená, to je 7 let zpátky, já si přesně nespomenu, jak to bylo. Ale myslím si, že to bylo tenkrát vzdělaný, že Stoja spal, přišel s nějakým návrhem, jakoby studie, ne projekt, to nebylo jako projekt. To nebyl projekt, no, to prostě nebylo. To bylo jakoby teoreticky, že si to dobře pamatuju, fakt je to 7 let, jako jo. Ale on to tak nějak ten pás, to je opravdu, tak on to říkal. To jakoby, studie na to, co by kdyby. No ale tak tím pádem se o tom tady bavíme čtvrtý rok, tohle zastupitelstvo a o tomhle třeba se nevěděl, něco už, nějaký výchozí podklady byly, jo. No, asi no, ale jsme to potom hele, jako, ale jedna věc, tak je dobrý teda nějaká studie, prosím, jo, ale další věc je teda, jak jsme se museli nějakým způsobem propousat i co se týče, nejenom hygieny, ale vůbec nějakého posouzení někým, ne, že ti někdo řekne, já vám udělám nějaký takový jako projekt na odhodnění, ale někdo, kdo k tomu má nějaký fundovaný přístup, jak a proč a nať, aby se to schválilo někde. Tak to měla řešit studie. No tak to řešila ta studie a s tou studií se mělo pracovat. Projekt pak realizační, to je stejná věc, ale studie by měla říct ty cesty, že jo? Takže si nějaká je, ale jsem neviděl, nevím, jak to stavilo. 4 roky, teď se tady bavíme teda něco po roce 2011, jo? Ale co tady 4 roky? 4 roky se tím nějak pokoušem. Jsme hledali ty cesty, ale možná v té studii ta cesta je třeba, že jo? To já nevím, to, co tam udělal. O to tenkrát, já už to taky nevím, že se podíval na ten zkušku, co tam máme, jak to teda bylo, kam to měl napojený, teďka to možná nějakým jenom napojil, já fakt taky nevím. Ale říkám, rozhodněte se o tom bavili, že nebavila důvod, prostě tak něco, se domluvíme, tak to schovává, tak nikomu o tom neříkám. A z druhé strany říkám, tak jako se obrátit. Není to tak, to jsme do projekt, vlastně do projekt. Ne, projekt máme, teď už projekt máme tež. Teda byste rozhodně nevěděli. Teď je důležité, že máme projekt a může mít zrázky. Všechny byli jsme to zahrnuli do toho videu. Já jsem to postavila, aby se mají ta hygiena. Nikdo ti není schopen poradit. Je to řešení, kterým bys měl jít. Jestliže ta hladina spodní vody je taková, tak prostě zákaz pod výjimkou kriminálu starosty, ale jak co s tím udělat, co se týče třeba toho geologického podloží, prostě jak to, co to? Já jsem si říkala, že maximálně, teď, kdyby se odvodnilo teda z mě, tak by se udělali aspoň třeba nějaký plochy, kde kdo by chtěl pořívat, tak by prostě tam byla odvodněna. Aspoň nějak. Teď teda my tak máme projekt, který to snad ale řeší, ne? Tak, jasno, já no, to potřebuju teda. Ale teď teda pozor, jo, Pecka. A teď je otázka. A to, když mi to teda vykonáme, tak
Tam počkáme rok, dva a zjistíme, že pak je otázka, jak jste to opravdu funguje. Dokud to nehrábneme a nezjistíme, jestli to funguje, tak se o tom můžeme bavit ještě 15, 20 let. Je prostě potřeba do toho hrábnout, udělat něco a zjistit, jestli tam věc funguje nebo nefunguje. Můžeme zjistit za dva roky, že to funguje. On ti taky někdo nebude moc garantovat. Jestli to bude fungovat, nebude fungovat 100%. Ale to bych si nebyl tak jistý, protože on tam dává razítko. Kdyby si nebyl jistý, tak tam to razítko nedá. Ale to už je tak pak vůbec nějak dokázat. Ale nikdo není rozpověděný, že já nebudu garantovat. On tam má napsaný, že pozor, negarantují ve 100% účinnost. No, má všechno, že nemůže. No, nemůže. Já bych se k tomu zeptala jednu věc. Kdy zastupitelstva na zpátek se schvalovalo, že se bude udělat výběrové řízení na tu uličku a současně na ten hřbitov. Jakým jsou stavu ty výběrové řízení? To tak. Už je dva měsíce. No tak schvalovali jsme přece, teprve minule jsme schvalovali toho zastupitelstva výběrové řízení. Domluvili jsme se, že vlastně na tu uličku se ten projekt rozdělí. Mluvila jsem s projektantem, ten mi řekl, že vlastně ty pravdy na dovolenou, takže nám ho rozdělí do 10. srpna. Mluvila jsem s panem Bláškem, s kterým jsme schválili, a říkala jsem mu, že teda mě to projekta neschopné rozdělat kolem 10. srpna, jestli zvládneme zase do konce srpna udělat výběrové řízení, říkal, že ano. Že s tím by problém nebyl. Takže doufejme teda, že to takhle zvládneme až 29. poslední týden zase srpna. Takže doufejme teda, že to teda fakt zvládneme. No. Takže ještě mi právě ten projektant mě říkal, že mu teda připomenu mailem, ať mu teda jenom dáme, ať se vrátí z dovolené, když se to prostě nechto. Takže říkám, mám to teda takhle jaksi zajištěný, no, takže uvidíme. No a na ten hřbitov, tam mám dojem, že tam byl rozpočet 1,5 milionu. Takže tam je spíš jde ještě do toho výběrového řízení, jsem si představila, tam píšeme vlastně termíny. Jaký termíny tam dá do rozpočtu? No, na cestu co nejdřív a na hřbitov, tam si myslím, že to není jako... No, ale ten termín by tam nějaký měl dát, ale na příští rok třeba s tím počítat. Ale tam si myslím, že klidný. Protože není to pár set tisíc, že jo, je to prostě částka. Když bude na podzim pěkný počasí, to může být na podzim hotový. Já vím, já teďka se bavím o tom, že to jsou nějaké peníze, které by jsme měli zaplatit firmě a ty nemáme v rozpočtu nikde. No tak je do rozpočtu do Ameriky, máme na účtu, máme v rezervách, ne? No, ono, nepočítejte zase, že všechny peníze, které máme na účtu, můžeme takhle vyhazovat. Máme zase třeba, když nám došlo z ministerstva, že nemáme velký garance na naše inženýrské sítě, to znamená kanalizaci, kterou máme my v našem majetku. My musíme podle zase plánu obnovy vlastně si schovávat peníze na její obnovu nebo na její rekonstrukce, na její prostě novou výstavbu až po uplynutí životnosti. A to se u nás týká 500 000 ročně. A teď si vemte, že už máme ten kanalizaci, už nějaký rok máme a 500 000 ročně nám pěkně skáče. Takže ono to říkám, neříkejte, jako nemyslete si, že jsou peníze, co jsou nám určitě, že jsou vlastně jenom na to, že můžeme si sáhnout. A to nedáváme bokem na nějaký no, a to účet, ne? Kam? No právě, že... Účet, nebo jak, tak, jak se to běží? Nebo se to drží se to jako... To je úplně jedno. Drží se to prostě v hotovosti a... Může rozdělat tam analyticky, to je úplně jedno. Tak tím pádem, že máme, no, tak já neříkám, že nemáme. Tak je to věc na hlubě. Na všem zastupitelstvu budeme bavit o tom, že se to dá třeba i zrealizovat. A zastupitelé to odsouhlasí. Že je to proveditelný a je tam na to uvolnění. Já jsem to udělal letos, ale nemůžeme to tady tak jakoby otevřít. Tak si můžeme stanovat nějakou klauzuli o nějakém jednoduchém prodloužení, že prostě zhotovitel si může na základě třeba financování nebo jiných podmínek prostě prodloužit termín třeba, jo. Vymezíme si prostě možnost prodloužení nějakého jednoduchého. Já bych tam dala pevný termín prodloužit z nějakých důvodů, se to dá dodat kamicky. Takže, no, pane, to, jak to říká to, Petr, doufám se rovnou tam dáme. Ale pro nás je prodlužovat jednoduše, než opačně budu firmu. To obkopat není takový problém. Ten bagr tam naběhne, udělá 30 metrů rážky za den, to jako není zase technicky takový problém. Pokud se potrubí, zase řízení, tak a pokud se teda nějaká firma vůbec přihlásí... Tam si už bude problém s těma stromama, jak jsem garantoval. Tak, pak se musí čekat na pokácení, že jo, do října. A je potom listopad, prosinec, většinou listopadu do půlky prosince doudělat zemní práce.
že budeme krácet. To jsem nepochopila z toho projektu. Jako? Ten projekt o krácení zemí bylo řečeno. Já jsem předpokládal, že minulé jsem tady naznačoval to, že ty jsou absolutně, ale absolutně jim. Ty jsou absolutně jim. Tak ono je to možná, no, razí, že tam to dokopé a káte, co bude znovu. Ale ono, ale ono, že třeba v součástí logicky, traktor bagr, protože tam nic jiného nedostaneš na to, aby to bylo rychle vykopané, tam musí být číslo traktor bagr. Tak mezi stromem a to vzniklý traktor bagr neprojel. A tam jsou keře, to neprojel. Tam jsou keře. Jak to by se regenerovali, jsou pěkný. No, jsou, takže tam bylo to, že stejná ty stromy, opravdu, jako když se na to podíváš, ty jsou zazený, ty jsou roztrhaný, rozprackaný, má to na svět jakousi červenou výšku, nebo co to je. Myslím, že stejná to tři lety by měli pryč a oni jsou hlavně nový. Ale mezi stromem a zdí, když pojede traktor bagr, se tím nevleze. A nedůžu si představit, že by kopal, teď by jako nějak jako se vytočil, kopal, zase jako by upěl strom, to nejde. Já nechci být jako to, ale já mám takový zvláštní dělný pocit, že jako, protože tam opravdu je jako v celém tom místě, jo, tady, jak má postavený hráček, tak tam je jakoby taková naplavenina. Ale to, co je jako hřbitov a to, co je ten kopec, tak to je fakt jíl. To je všude jíl. A celý to pole u hřbitova je jíl. Celý to pole, včetně toho hřbitova. A já mám takový trošku fakt pocit, že ta propustnost té půdy tam není. A když, ale jako prostě nějaký krok to je, jako, ale jestli to bude mít opravdu ten efekt, to se trošku z toho a jako toho bojím, jo? Mám takový spíš pocit, že... Já mám taky právě zbudu, takhle jako říkáš, že bavu se. Ale dokud se nic neudělá, tak... Ale jak to taky říkáme, prostě pokud se něco nevyzkouší, ale můžeme se dočkat toho, že řekneme potom, že... Zase že potom bude mě velká poptávka lidí a my bychom to měli nějakým způsobem reflektovat, jo, taky. Jo, ale to je chápu, určitě. To je to jistý, no, ale... No, bych teda oponovala, ale jako jo, já jsou prostě. Prosím, pane Mačer, ještě. Ještě teda, abychom dokončili tu vojžárost. To znamená, že vy se s tím nebudete zabývat. No, nebudu asi. Takže asi pro další zastupitelstvo si myslím, že bude platit, že pokud starosta nebo starostka zatají informace, takže nesmí být trestně stíhána nebo stíhány, protože kvůli tomu, že se neudalo odvodnění, bylo zakázáno pohřbívání, protože kdyby se udalo to odvodnění, tak by nikde nebyly kontaminované vody, protože ty vody by se odvedly. A tak si myslím, že několik občanů bude říkat, že toto je zneužití pravomocí, zatajování informací a že by se to mělo nějak řešit. Takže teď bude záležet na zastupitelstvu, jestli budou tolerovat, že se na zastupitelstvu neřešilo odvodnění Švítova. To je odvodnění. Já nemůžu ještě, že jsem mluvil toho sloupit, se zeptám, a kde berete tu jistotu, že by zastupitelstvo před 11 lety, no před X, v roce 2011, pardon, schválil to odvodnění toho Žlutova. Ale je se to projednat? Jako, už jste to neprojednali? Já nevím, jestli jsme to projednávali. No neprojednávali, zapište to není. Vždyť vám to říkám celou dobu. Já ten záležitý z roku 2011 mám prostudovaný. Tam se vůbec nemluvilo o tom, že by se připravovala, ne, nebo že by došla nějaká projektová dokumentace, nebo že by přišel nějaký návrh, nebo vize, nebo cokoliv, a že by zastupitelstvo řeklo, ten dobrý, bude na to pokračovat, nebo něco, nebo na to nebude pokračovat, tam není vůbec zmínka o tom a ani žádný vyjádření členů zastupitelstva tam není. Tak proč, když přišel v dubnu 2011 návrh, teda nebudu už říkat projekt, ale návrh na odvodnění Hřbitova a starostka toho dělá na šupniku a vůbec se s tím nezabývalo. To je přece, to není normální to, jestli tak se může chovat starostka obce.
když ona šla proti občanům, kteří chtějí pozbývat naši země. Jak jste, teď jenom se ještě zeptám, jak jste přišel k tomu, nebo kde jste se dočetl, že v tom dubnu ten návrh přišel? Protože to zaznělo tady od toho projektanta, nebo od toho člověka z projektové kanceláře, že to v dubnu poslal na obec. Ale já si nepamatuju tak. Já vím, ale to si pamatuju já zase. A jestli teda mi nevěříte, dobrý, já sednu zase k těm papírům a budu studovat, když tady jdete a doufám, že to tam bude napsané. A já bych rád požádal tady paní místostarostku, určitě má někde projekt, který došel v roce 2011 na obec. Já si myslím, že si to někde dáme. Já? No. Když se to dověděl, až já nevím, hodně nebo přišel, jo? Ne, že jsi to dostal v roce 2011, ale dostal jsi to až v loni, nebo když se projednávalo to odvodnění. Některým věcem teda teď už nerozumím vůbec, ale bych to ukončil. Přesně, já bych dal návrh, ano. No, já jsem taky pro, aby se skončilo, ale jenom to, že aby jsme věděli, jestli teda vedení obce může takhle jako reagovat, na to, když něco se má pojednat na zastupitelstvu. Takže děkuji za připomínku a končí dnešní zastupitelstvo.